Máte, jo, však si smít, ty čuráku, píčo podli, no, však šoustej si tu kurvu pošedilu. Do píče. Do píše, máte. Jo. Hej, hoď tam. Hej. Píče, ještě chvíli trop, tak si to mám Ne, píčo. Ne, nepojím. Anečko, sestra, pošlej. Dolej. Já nemám jak, máš mobil u Já ti sebe? musím zkusit to Bluetooth, ať to všechno napadneš do kompa. A máš mobil? Mám, Já tu nemám jak dostat do kompu, chápeš? Ahoj, já jdu do hajzlu. Nespí tam nikdo ní. Hejo, že Tak pozeráte. Tunko, Já ho natočím, pojď mi to. Jo, tak jsem si to napřemýšlel.